syn zawsze rozdali też nam. Řádko. Ok, my jsme si řekli, že když je vás tady tolik, tak musíme mít na ten majáles nějakou vzpomínku. Takže bychom rádi pozvali na pódium naši kamarádku Lenku a rádi bychom se s váma z pódia vyfotili. Co mi na to? Ruce nahoru. Ano, dáme ruce nahoru. Lenka půjde sem. Ano, Lenka už je výborně. My si tady klikneme takhle a vy dáte ruky hore a zrobíme foto. Tak vás tam takneme. I'll say.
Let's go.